Švadlenka, madlenka zpívá písničku utlakanou. Nad čínským strojem se kývá a slzy jí zvolna kanou. Naštěstí jdu právě kolem, madlence naslouchám. Srdce mi puká tím bolem, a tak se švadlenky ptá, co se vám stalo, mé dítě? Žijete z posledních sil, řekněte, došli vám dítě, čistost kota života cíl. Jsou to ještě děti. Take me out, sister.